Dělení číslem 6, strana 3, slovní úloha 2b. Přečteme si její zadání. Máme 24 třešní a rozdělíme je do 6 misek, kolik třešní bude v každé misce. Doplníme zápis, počet třešní. 24 tady píší a máme jich opravdu připravených. Přepočítám řady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po 4, 6 x 4, 24, připravený máme a do šesti misek 24 děleno 6 rovná se. Tak, já to zkusím rozdělit. Takže nejdřív dám do každé misky jednu třešínku a to je málo. Ještě mám co rozdávat, takže přidám další třešínku. Mám všude dvě a ještě mám co rozdávat, takže přidám třetí a už to ubývá, ale pořád ještě je co rozdávat, ale musím rozdávat tak, aby bylo, nebo spíš rozdělovat, pardon, všude stejně. Výborně. 4, 4, 4, 4, 4, 4. 4. 24 děleno 6 rovná se 4. Kolik třešní bude v každé misce? V každé misce budou čtyři třešně. V, napíšeme zvlášť, je to předložka, v každé, K, MISCE, jaké i, e, najdu tady, měkké. MISCE není ve výjmenovaných slovech. MISCE, měkké i, budou, bu. Do čtyři třešně. Tře, š, ně. N, s háčkem. Tak, teď bude hodně háčků. Tře, -š ně. Tečka na konci věty. Výborně. Ještě jednou zkontroluji, kolik třešní bude v každé misce. V každé misce budou čtyři třešně. Výborně. Taky pěkná slovní úloha.